Tak už všechno vím. A jsem na to teda opravdu zvědavý, protože tohle, co jsem tady zkoušel, to nefunguje. Ale když se to udělá takhle, tak to má fungovat. A ono to taky nefunguje. No, tak to by mě opravdu zajímalo teda. No nic, no, tak teda nevím. To je jedna věc, kterou jsem si myslel, že mám vyřešenou. Druhá věc je tohle, to ještě chvíli počkám. Na to potřebuji hodně levelů, hodně si to enchantovat. Pak možná. A no a tím jsem skončil. No, dobrý, no, takže co teď? Jo, ještě jsem se díval na flašky. A mně se tady furt nelíbí, že tady má nějak moc velkou tmu. No, díval jsem se na flašky. A stejně... A zloduši jsou tady. Stejně, abych potřeboval tady tu vypiju. Tak, naberu si vodu. Rychle zpátky. Radši se vyspím. Nevyspím. Tak. Tohle jsem chtěl. Tohle do toho mají dát. Jak se do toho leze, no, konečně. Takhle a dám to do normální vody. Ono to jde? To je podvod. A pak do toho má jít dát něco dalšího. Dobře, takže třeba ten můj rudit. Nejde. Nepříjemný lektor. Tak já nevím, co oni chtějí. Ale tohle tam ještě šoupne. Ne, nešoupnu to tam. No teď, že já nemůžu nic dělat. Můžu si takhle sem vzat, dát takhle tohle. Je to. V návodu bylo jasně napsáno, že se to má dát takhle. Tak co se jim nelíbí? Co? Řekněte mi co? No fakt nevím teda. OK, podívám se tam znova. Tak takhle se tam nepodívám. Neupodívám. Podívám, jestli dostanu myš. Šlacha, moment. Tohleto dám si sem, vlastně tady sem. Tady pak to najdeme. Co to hledám? To bude tool? Možná to bude tool. Tady. To dělám dobře. Tak co se jim nezdá? Vysvětlí mi to někdo? Asi ne. Ale takže bych měl nějaký blbej prut. Úplně normální prut. No musí být novej třeba. Dobře. Dobře. Proč jdu sem? Dobře, vyrobím úplně novej prut. To je jediná věc, která mě ještě napadá, kterou by to mohlo být. Tohle to potřebuji. To je asi všechno. To znamená, co se dělá.
Už zase nevím. A na konci byl háček. Teď jsem tam na to koukal. Už vím, vlakle šikmo. Takhle. Rybářský. Prut. Tak, a teď ho sem dám. A teď to půjde. No jasně. Musí být čistý, novej. Tenhle už má nějaký použití. Teď ho dám jinak. A jde to taky. Jasně. Takhle to nejde. Prostě křivým směrem to jde, no. Dobrý, no. No. Zajímavý. Tak a to ocenění. Ještě jsem se díval na ocenění tohodle. To opravdu musím postavit 1000 kostiček kolejí jedním směrem. Zbláznili. Normálně se zbláznili. Už se rozednívá, takže já můžu jít na prase. Pomalu. Protože pavouk je na střeše, zřejmě. Oh, ježišmarja. Co se to tady plaví? Je, hele. Vypadne to z tebe? Nevypadne, samozřejmě. Ty cípni. No, se to ještě trošku projdu. 4 levely. Když teď zabiju dalšího zlaťáka, kolik mi toho dá. A docela dost. Budu asi bojovat. Tak, já jdu na prase. Tenhle kuň mě tady štve. Proč jsou tady všichni nacpaný tady na tom konci? Co se tady děje? Co to má znamenat? Ale ty, pojď. Že by to bylo kvůli tomu světlu, nebo co? Tak tady zůstaneš. Tady ti dám světlo, aby se tady nebál. Tak. Běda ti. Prase, hele, co pro tebe mám. A co to je? Ty to vůbec nejde. Jo, on se rozjíždí teprv. Pozor. Huj. Jo, neskáče. Musím spadnout. Aha. Tak to nebude taky tak lehký. Ale tady bych mohl spadnout. No. Takže spadnutí asi nefunguje. Pojď dolů, prase. Říkám ti, pojď dolů. A musíme vyjet nahoru. Pojď sem. Já nemám samotnou mrkev. No. Nepouštěj mě. Seš. Konečně. Tak. A teď musíme jet domů. Kam, co děláš? No jeď. Ježíš, to je blbý prase. Co jsem to osedlal. Pojď. Vidíš to? No aspoň, že jde za tou mrkví. Jo. Jenže. Jak se dostanu nahoru? Když jsem si to zazděl, takže tam asi ne. Někde já se musím dostat nahoru. Někudy, kde se nemusí nikam líst. Dělej. Tam tobě nemůžu jet. Můžu, no, ale je to daleko pomalejší. Zastav. Zastav. Stav, slez.
pojď sem, pojď od té lávy. Tak, to já si tady sednu a teďka chci vyskočit. Jo, ono jde samo. Tohle nikam nevede, to je jiné. Jenže ono neskáče, takže já musím prostě spadnout z nějaký velký vejšky. Otoč se a jeď. Takže tamhle kravítách. Jau. Jsi normální? Mě to tady zabíjí o strop. Ale bude lepší, když půjdu radši pěšky. Pojď. Co zase dělá? To je materiál. Tak musíme tudy. Jo. Pojď. Skočíš do lávy a bude vyřešeno. Tady jsem měl někde označený ten východ, nebo to nebylo tady. O, chytrý prase, jak to obešlo hezky. No, to ještě vědět, kde to bylo. Bude akorát naše smrt. Zazděno. Jestli jsem si zazděl někde cestu nahoru. To tady můžu hledat marně. To je pěkný, to je pěkný. Ale prase, já ti to řeknu asi takhle. A na tebe kašlu. Radši si najdu jiný prase, někde vysoko na skále. Protože rozleď se nad praseti ze skály, že... Když už jsem tady, tak si tady rovnou nakopu něco, abych měl nějaký zkušenosti. Tady toho zase je. Tak. To budu muset zazdít, protože pak už se tady nedá vůbec vyznat. Já nemám čím? Dřevem, jo. Aspoň si to tady poznám. Ne, tady tím hlínou. No, takže tady si takhle dělám cestičku. Takhle, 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 to bude stačit. Pojď za mnou. Tady to chození dokola, to mě tady tak rozčiluje, že to tady zazdím. Taky nikam nevede. No jasně, samozřejmě. Tak. Jestli potom zjistím, že to sem někam vedlo. Tady je uhlí. Tak to ještě vytěžím. To tady zazdím, prase si vemu sebou. Když mi to bude k ničemu, protože tam stejně zůstane. Je, tady toho zase je. Prase. Dobrý. Už vidí, co má dělat. Chytrý. Tak. Ale teď vemu si mrkev a pojď. Říkám, pojď. Vidíš to? To je mrkev. Tu chceš?
Kam jde? Říkám ti, pojď sem. Zmatený prase. No, jsem ho zase přechválil. No, když tam mě koukáš, tak pojď. No, tak si tady zůstaň. Stejně bys nemohlo vylíst. Dáme, co je. Úplně zbytečný. Tak se tam podívám a zazdím to. Tak, co tady je zase nějaký chození dokola, že jo? Samozřejmě. Tak, nic nebude. Tak, konec bloudění. Proč to tady zazdívám? Tady taky nic není, jo. Zazdít. Okamžitě. No, to je blbý, no, tak. Musím to tady prostě nějak zadělat. Nějak tam budu chodit furt. Tak. Za chvíli se tady dokonce i vyznám. Jdu domů. To bych zase odjel někam. Někam, kde budou prasata. Na nějaké, nebo aspoň vysoké skály. Že jim nestačilo ani tohle. Jo. Možná, že jsem skočil do vody. No. Tak kdo ví. Jsem byl málo rozletěnej. Jeď, pláv. Tak. No. Zapadá slunce, což mi nevadí. No, tady zrovna žádná skála není. To budu muset na můj další ostrov. Vemu si... Ale já bych mohl... Že bych tam udělal rovnou tu. Vlakovou dráhu, abych tady nemusel furt plavat jak lama. Takže to by byla pěkně dlouhá, no, tak já taky potřebuju dlouhou. A na to bych potřeboval hodně šutrů. Tady bych nased. A bych dojel. Přes vodu. To by mohlo jít. A to tady snad zhasnu, když oni tady u toho kempujou. To je určitě tím světlem, ničím jiným to být nemůže. Potom už leda náhoda. Takže já takhle... bych tady postavil... koleje. Ha! Skeleton. Jsi dobrý teda. Fuj, jsem se lek. Tady to sem. Jsem tady na skeletona měl vymyšlenou past, ale odbouch mý creeper. Musím postavit znova. Lopatu. To bylo všechno, jo. Jeden skeleton. A jeden ten. Nějaký slabý. Tady musím nějak nastoupit. Ta moje cestička tady. Takhle. Jo, jsou tady zombové. A ty zrovna dvakrát nepotřebuju. Tak.
8, dole mám ještě zkušenosti, ale já bych tady potřeboval nějakýho toho skeleťáka. Haló? Že by tady bylo moc světla, nebo já nevím. Já to půjdu zase zhasnout. Au. Au. Co? Nic. Prostě nic. Já to budu muset zase vypnout a zapnout. Koleje. Tohle si můžu vzít sebou. Kde jsou druhý koleje? Asi tady. A co dál? Vozejk ještě by se hodil. To je asi všechno. Ne, není to všechno. Ještě potřebuji to, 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 to a to. Tak. Co to tamhle je? To je ten prasák. Skeleťák, skeleťák! Zomba! Rychle nahoru. Doufám, že mě skleťák ztratil, nebude mě vidět. Jo, je tupej, jenže je moc blízko. Ne, není tupej. Jo, je tupej. Co ty zombové, ty sem přijdou, já to vím. Nebo ne? Že by to nezvládli? Asi mu zatím luk. A sejmu ho. Tohle rozhodně není 50 kostíček. Ty parchante. Víc tady nebyl. No, tak dej pokoj. No, skleťák mi utek. Tamhle další. Tak ještě tohle zkusím trefit, ale to, ten je taky blízko. 50 kostiček, to je. No, to byl možná on. No, no nic. To nevím teda. 50 kostiček, to si muset snad znovu odměřit. A odměřit si můžu, až bude den. Ne, tak tohle byl ten nadělaný. Pavouku. Zabiju tě. Najím se. Odměřím si to tady odsaď. Abych to měl tady od toho sloupu. Že by to byla nějaká jeskyně, že se tady ozval zvuk. Že sloup je jedna. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Slyšel jsem tě, chcípni. Jau.
Takže tady odsaď až tamhle k tomu. To asi tady s tou střílnou neudělám. 11. level. Ohle, co to je za skléťáka obalenýho? Spadu báhna, viď? No, asi tady zatím naberu nějaký levely. A tohle není dobrý. Cípni. Skleťáka musel mít tak daleko, už se rozednívá. Tady něco bylo. To je ovec. To je ovec. Takže tady odsáď a až tamhle. Ještě se podívám tak ze zhora, jak to vypadá. Bych měl nějaký odhad. Takže přibližně asi někde tady. Tady odsaď a tam, no to není zas tak daleko. Bych řekl, že toho prvního skléťáka, co jsem kdysi trefil, tak ten byl akorát. Byl někde tamhle. To bude horší, no. Nevadí, nevadí. Já jdu na ty koleje. Vidíme, co se bude dít. Jestli jsem si teda neukous moc velký sousto. A stejně mám málo kolik, takže je to jedno. S tím těma oceněníma bude teďka problém. Tak, takhle pojedu. 6, 12, to je to hodně. To je hodně, to ani tolik šutrů snad mít nebudu. To je šílený ocenění tohleto. 1000 kostiček a na Xboxu prej stačí 500. To je podvod. Na to jen tak mít nebudu. No, aspoň si postavím most na další ostrov. Nebudu furt muset vyrábět lodě a hledat to naslepo. A navíc tam by mohla být ještě na tom dalším ostrově by mohla být skála. Tam bych mohl skočit s prasetem konečně. No, samozřejmě nic nevidím. Ale mohl bych vyházet ty koleje, když už jsem tady. Ty bych mohl vlastně takhle rychleji jít trošku. V tom zapomenutým dole jsem si je měl nabrat, teda jsem si jich měl nabrat víc, kdybych tohle věděl. Tak. No, ona je to docela dálka i teď. Tak. Tady budu pokračovat. A hele, tam je na nic. Spadlo ze zombíka. To já mám v noze ze spoda, v chodidle šípy, jo. Zajímavý. Tak. To jsem teda zvědavej. Jestli tady s těma... Kolik vlastně vyrobím kolejí? 16, myslím. Z jedné várky. To není moc, no. To bych chtěl najít další ten opuštěný důl a tam si je nabagrovat. Že tam ten byl moc složitý zbytečně stejně. Ani už nevím, kde byl. Možná... Ne, to ne. Na tomhle druhém ostrově to nebylo. To bylo asi někde jinde. Mám takový dojem.
Nebo bylo? Nevykopal jsem se potom. Jsem se potom vykopával někam nahoru, ale už nevím, jestli jsem se vykopal normálně do toho. A hele, už se blížím. Ha. Jestli jsem se vykopal normálně do sucha anebo do vody a pak jsem vyplaval. Já myslím, že jsem někde vyplavával. Nevím, jestli to bylo zrovna tam. No, jinak bych tam nějaký kole ještě mohl najít. No, myslím, že takových těch 60 bych tam bych ještě možná našel. Ale toho skeletona, kde ho sejmu, to bych taky potřeboval. Na té skále, kde budu hledat to prase. Že to bych musel osedlat. To budu muset, no, co se dá dělat. Tak tam bych mohl někde ze zhora trefit dolů nějakého skeletona. Jenže problém je, že oni už potom mizejí z té dálky. Za chvíli jsem tam. No a tyhle koleje, když bych je udělal ještě na ten další ostrov, tak to bude furt málo. To bude furt málo. No, to mě zajímalo, jak to potom spočítá. No prostě... Prostě... Nevím, to jsou 160 takových. 200 kostiček zatím mám. No, to ani počítat nemusím. Prostě pojedu tak dlouho, dokud... A budu stavět koleje tak dlouho, dokud prostě se to nesplní. No, a co teď? Teďka bych potřeboval přejet tamhle na ten asi. A z toho takhle šikmo tam na ten. Takže já pojedu furt rovně. Ještě mám materiál. No, ale Endermeny nevidím. Ty se tady jen tak neobjevujou. To budu muset... To bude ještě dlouhý. A hlavně mě mrzí ten dynamit, nebo ten chrám, nebo co to bylo s tím dynamitem. Tady někde poblíž je a já nevím kde. Potřebuju další várku. No někde tady, někde v okolí 500 až 1000 kostiček, no. Se budu muset potom zase vydat na nějakou túru, ale tentokrát pěší. No, lodí už mám cestování dost. Tím jsem se dostal sem. A tamhle už vidím sloup, jo, ale to bude šikmý, to bude blbý. To už nebude tak super. Tady zahnu, pojedu sem. No. A... takhle dojedu. No, šikmo nemůžu jet, to bych se tam kordlal. To by bylo blbý. No, pojedu prostě do pravýho úhle. Prostě hodně dlouho tam, hodně dlouho tam. To je zrovna blbý docela. No, co se dá dělat? Za chvíli mi stejně dojdou šutry. Takhle ne. Takhle by mi došly hodně rychle. Na nula. Poslední. Budu muset hodně železa vyplejtovat na koleje. Potom postavit ještě nějaký zlatý koleje asi. Nevím, jak to přesně funguje, jestli to jezdí samo, asi moc ne. To
teda nevím, nevím. To stejně nebudu moc často používat. Já vlastně jenom tak znouze. Akorát mě štve, že mám takový rozkopaný podzemí. A nevím, jestli to ještě k něčemu je, jestli se tam má někam, jestli tam někam mám jít dolovat něco, hledat. A nebo radši na jiný ostrov. Posledních pět. Tak. No, takhle udělám ještě vzn. Teď musím zpátky. Rovnou si přidělám ještě pár kolejí, abych něco postavil. No, tamhle ten maják můžu asi zrušit. A tak nemusím, no. No, to ničemu nevadí, když už to mám propojený. To je dálnice. Možná jsem to mohl postavit rovnou ve vodě, že by to vypadalo zajímavější. No, radši ne. Teďka už to stejně měnit nebudu. To bych se asi zbláznil. Tak. Honem, honem. A tady bych mohl dát vozejk a zkusit se svíst kousek, když do něj strčím. Kde? Tady. Jo, tak to jede pomalu, když jedu ručně. Možná to i zastaví. Nebo ne? Ne. No, ale moc rychlý to není. Tak tady se stane co? Prostě vypadnu. Dobře. Ne. Aha. Není dobrý. Nevadí, takže. Už začnou zase líst. 14 levelů, to je paráda. Já si jdu pro ty věci. Respektive pro... koleje ze železa, což znamená, že si tady vemu železo. Mám ještě nějaký, ale on mi, že by mi, jo proto, už jsem se lekl, že mi začne docházet. Takže takhle. Co se tam, prkna se tam dávají, no to je pěkný. Sem. Prkna, kde jste? Tyhle tam asi nepůjdou. To je nic. 4 prkna. Pěkný. To jo. Tak já musím jít pro prkna. Hlavně, že je mám nad sebou, že jo? To je důležitý. Nejste příšeráci. Bojíte se, to máte jediný štěstí. Tak, tady to si trošku natěžím. Jsou asi tyhle ty rozvětvený stromy. Což není úplně nejlepší. Tam ještě něco, nebo není? Vím. A proč mě tady zase neotravujou příšery? Když je člověk chce, tak tady nejsou. Když je nechce, tak tam jsou. Taky budu muset zasázet nový strom, jak tak koukám. A chtělo by to nějaký ty dubový. Já bych někde mohl mít ty sazenice. A hele, jsou tu a tam je skeleťák.
Ale já vás nejdřív takhle... Creeper, ale toho byste mi sem dávat nemuseli. Už mi to tady zvoral dost. Dobře, tyhle cípni, tak. Nemusíš mě vidět, nemusíš. Ale já si takhle popovody. Ježíš, tamhle taky. No, tamhle ten je ale dost daleko, to bych mohl. Když se tam koupe, to se moc hejbe. No, já to zkusím. Nebo tamhle toho. Já to zkusím takhle, jestli mě tady nikdo nebude otravovat. To je asi ještě moc blízko, já to zkusím ještě odsaď. Tamhle toho si když takhle vemu, změřím, odsaď tam. To furt moc blízko. Ale mohl bych ho aspoň mu ubrat. A pak ho dodělat z dálky. Kdyby aspoň stál. Stejně dojdou šípy. Kolik mám šípů? 43, tak to ještě dost. No, takhle tam zůstaň. Takhle zůstaň. Je. Ne, já ho nechci zabít. Já musím jít ještě dál. Tenhle zmizel, jo. No. To nevím, jestli bude stačit. Já půjdu ještě dál. Musím na něj koukat, aby mi nezmizel třeba. Tak, ty parchante. To je moc málo. Jo! Tak se mi to líbí. Hehe. Tak. Zbývá prase zatrolený. Tohle bude bolet, no to bude. Hoď diamantýnýmu hráči. No. Tohle bude, to bude dlouho trvat. A tady ty endermeni. Kde je vzít? Tak pojď, tebe sejmu. Mě rozčuluje ten kámen pod tou hlínou, tam asi začnu kopat. Ale tam nezačnu, to bych se dostal zase tam, kde jsem už stokrát byl. Hele, Enderman, ha! Co je? Takovou radost jsem měl. Ten blboun. Si klidně zmizí. Je tohle to možný? Jsem ho moc vyděsil. To pozbírám, ale to nechci. Sázet. Pavouk, no. To zase. No, level 16. Třeba 30. Kdybych se tak blbě nezabil. Poprvý. Endermané, haló. Ty jsi Enderman, ty jsi zomba. Ani nevíš, co jsi, když volám, tak má přijít ten kdo. Je, se to tady takhle rozprskne. Level 16 furt. Enderman, Černoch, volám tě. Zákon schválnosti. No, 3 creepři, jo. To jako myslej vážně. Tak pojďte. Ježišmarja! Tady bude dřevo. Někde. Jo. Nebude určitě ještě. Tady.
to už je všechno. No, to je sice všechno hezký, ale... Tady odevzdám sazenice dubu. Sazenice tmavého dubu, to chci. Protože je toho hodně. Asi zahodím, co s tím? Říkám, že to zahodím. Tak. Enderman, Enderman, za ním. Ne, že budeš mizet. Já tě vidím, vidím tě. Tak a teď nejdřív zabiju pavouka. Zkušenosti sem dej tak. A teď zabiju tebe. Naval. On to nenavalil, to co z něj padá. Pojď nahoru, zombo, ať nemusím lovit zkušenosti někde pod vodou. Brambora, no, teď z něj vypadne brambora, ještě že to není mrkev. Level 18. Ty neumíš vylíst, ježišmarja, člověk, aby ti všechno... se všim pomáhal. Jsou dneska skeletoni, to je hrozný. Ale jako mírni se, jo. To mám za všechno, co jsem pro tebe udělal. A stejně tam spadne. To je blbón. Dej sem ty zkušenosti, kde jsou. Ježišmarja, kam to vede. Radši jdu zpátky, onem. Uf. No. Chtěl jsem zasadit dub. No, tady jsem lez do té joury. No, tak Endermana jsem sice zabil, ale nic mi nedal. No, ale za tuhle hru jsem viděl dva. Možná to byl ten samej. To by nemusel být špatný. Tamhle hoří zomba. Tak. Dej to sem. A pavouk. Pojď. Pojď blíž. Tak. To je všechno. Ještě tady, pojď sem. Neumírej. A tě sejmu. Tak. To je asi všechno. Co? Něco jsem slyšel? Aha. Level 19. No, ono to jde rychle. Tak, teďka konečně si... Co, dodělal jsem ty koleje, nedodělal, protože jsem neměl dřevo. Ale to už mám. Takže ze dřeva udělám prkna, prkna dám. Moment. Nejdřív si radši vyzkouším, jak se dělají koleje. Takhle. Takhle ne. Takhle? Ne. Takhle? Ne. A sakra. No tohle jsou koleje. Tady se dali nějaký prkna. To jsem z toho zase blázen. Tak jo. Takže ona to chce klacky. Tak. Tady budu dlouho. A když už jsem s tím začal, tak to taky dodělám. Tak. Hm.
chci zasadit dub. Zasadím někde tady dole. Jabko. Tak rovnou odevzdám. Tohle. A to je všechno. Ten jeden písek tady. To je od toho skeletona. Já bych to mohl vlastně vypěstovat rovnou, ale zbytečný. Tak. Uhni. Teď. Tady ještě začátek nemám. Tak. Mám mozaik? Mám. Ještě musím vyrobit. Přece tady nebudu jezdit takhle pomalu. Akorát nevím, na kolik kostek vystačí ty zlatý koleje. To teda nevím. Budu muset udělat nějak od voka. To je blbý to dělat od voka. Asi si to najdu. Zlato. Dej sem. Tohle k tomu je potřeba. A klacky mám. Takže teď by to mělo být nějak takhle. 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 A takhle. Jo. Tak. Tohle si dám zpátky. Uklidím. Uklidím. Tak a teď si potřebuji najít. Teď potřebuji hlavně šipku. Tady. A teď potřebuji najít koleje. Co to bude? Transport. To je transport tady. Tak. Koleje, koleje. No, to je dobrý. To mi toho řekli hodně teda. To vím taky, ale na kolik kostiček to funguje, to mi neřeknou. Googlit to nebudu. Když mi to neřeknou, tak to nebudu používat. Dobře. Je to jedno. A to nepotřebuji vědět. Dělám to prostě od voka. Ještě nemám něco. Nemám pohon. A ten můžu udělat tady. A to je... No nemůžu, já nemusím. Už to vyrostlo, nevyrostlo. To je lamárna. Kolik mám? 60. Takže jich potřebuji 60. Rovnou to vyrobím. Takhle a takhle. 45. 64, to už je lepší. Potom by mě zajímalo, proč sebou nosím oči. Tohle. Bramboru. No jinak je to asi normální. Tak. Tohle už taky můžu pokácet. Už to splnilo účel, ani jsem to vlastně nepoužil na toho kostlivce. Takže tohle si vyměníme. Koleje dám tyhle ty. Já nevím. Jo, tady na začátku bych je měl dát. Asi sem je dám. A tady takhle napojím. No to, tohle je zrovna blbý, no, to vylejzání. No, ale já tam nalezu na začátku, vylezu na konci a je to.
takhle se proběhnu. Až si budu myslet, že je to dost daleko. Tak tam dám další. To mě nebaví. Teď budu běhat hodně dlouho. Naštěstí dáme, už je to vidět. A navíc si dávám moc daleko od sebe, se mi zdá. To je život. Tak. Ještě tady. Tak. Aby zatím mohlo stačit. Jsou normální koleje a pojedu odsaď. Co to má být? Tak vynechává. Někde udělám mezeru, co potom? Nějakým divným způsobem, ale dobrý. Tak a poslední várka. Tak během toho, co budu plnit tady ty speciální... já je tady nemám, nebudu to rozbíjet. Zatímco budu plnit speciální ocenění. Tak budu stavět koleje. A zabíjet endermeny. Mám takový pocit, že tady na tom malinkém ostrůvku se budou hledat blbě. Oni. Tak ještě tady. A už to asi zapadá. Ještě tady vyřeším pohon. Vyměním typ kolejí. Jo, a teď se mi budou taky objevovat příšery. Když tady není světlo. Což mi nevadí zatím. Tady už to je jako jo, všude. Asi jo. Ale za chvíli mi to asi začne vadit. Je to vůbec popohnaný? Není. Ono nefunguje. Co je zase špatně? Ona snad musí být úplně vedle toho, ta... Když oni ani nesvítějí, no. Hele, bába. To není dobrý. Postav. Ještě, že mám luk. Zabij bábu na 50 metrů, to tam není. No.
koukáš, co? Nevíš, co se děje. Už by si ale mohla chcípnout, ne? Kam jdeš? Co to je? To je dobrý teda. To je teda dobrý. Kam šla? Tamhle? Abych z ní zase nic neměl, až ji zabiju. Hlavně zkušenosti by z ní mohly být nějaký lepší. Jenže... Tady prostě všichni se jdou koupat, já nevím proč tady do toho místa. 19 a 2 políčka. Něco mi to přidalo, ale začne mě to zabíjet. Au. To vůbec není dobrý. Radši jdu pryč. Tak radši se cestou ještě nažeru během toho, co budu pryč. Menší armáda jde za mnou. Vypláv, ať ji můžu střihnout. Tak. Už mám sadíček dost. No, dost. Ale já vás zabíjet nechci, protože z vás chci zkušenosti. Takže hezky. Tak. To bylo jen tak tak. Pojďte hezky sem. Ježíš, další. Tak vás tady povraždím, 19. level. Tak se mi to líbí. No pojď. Nevpadne mi něco do zad. Tak. 20. level, ještě 10 a můžu zkusit enchantovat meč. Rád, že už mám enchantovaný. Což mi asi moc dobře nepůjde. Je, další bába. A creeper. Toho musím sejmout prvního. Tak to se mi povedlo. Tak co vy? Tady blbnete. Ale pavouku, kde jsi? Jo, zezadu. Tohle bych taky mohl zazdít už tu díru. 21. Další creeper. Ne, tady už si jednou vybouch. To musí stačit. Ale bábu sejmu ručně. To nebylo nic. Pojď sem, pavouku, tady jsem za tebou. Další pavouk, jo, mi lezeš po baráku. Ale vy se mi tady nelíbíte moc. Tak, to bychom měli. Level 22. S tebou nebudu párat. A tamhle ty se asi koupou. Tak co, kdo má ještě kuráž? Tamhle je nějaký... Nějaký hory. Zomba. Hory pod vodou. Furt level 22. Zase skeletoni, ty mě moc nebavěj. Už jsem viděl, jak mě tam skopne. 23. Tak tyhle mě nebaví ještě víc. Ježiši, kolik jich tady je.
Takže mi tady udělal díru, to by mi zase tolik nevadilo, ale že mi zabil ty ostatní dva. Ještě mi nedal žádný zkušenosti, to už je horší. Na něj čekat nebudu. Nebo bych si tady zatím opravil. A hele, zase bába. Taky dám šanci vylepšit tu předchozí akci, co na mě zkoušela, nějak se jí nedařilo. Jo, tak teď se jí to povedlo. Co to je? Otráva 30 sekund. To není dobrý. Doufám, že mě to nezabije. Měl bych to přežít. Další! Tak to už nepřežiju. Tohle přežiju jenom díky tomu, že mě to už nezabíjí, když mám nula. Skaliťák, dobře. Level 23, jo, nechci ztratit. Zavři. Uf. Tady to jsem se taky mohl kouknout, jak se to konečně používá pořádně. No, to jsem sice nechtěl. A jsem chtěl sežrat jídlo. No, ale nevadí. Tak, tohle jde na řadu. Ne, na řadu jde jabko. Tak, skončil jsem s tím, že mi nejdou. Co to je tohleto? Tak pojď. Ale na suchu. Já chci zkušenosti. To parchante. Říkám, že chci zkušenosti. No. Ale opravím. Co je to tam za sněm? Tady, kde mi to vybouch? Abych to stejně tady měl celý nějak srovnat. Abych tady měl přehled, co se tady děje. Tři creepři. Nějaký načatej. To už vypadalo na vybouchnutí. A nakonec to dopadlo dobře. Tak. Tadle je zapnutá? Není. Když to zapnu vedle... Teď je to zapnutý. To je blbý, no. Musím předělat. Tohle mi spadne do vody. Jak to vypadá s tou hlínou? Normálně. Vždycky přejdu teda. Aha. Ne, já to nechci přejít. Protože pak už pojedu zpátky. Takhle. No, ještě čtyři. Jeď, přejď to. Já vím, že tě to brzdí, vozejku, ale musíš to přežít. No, už se tady bude cestovat daleko líp.
Aha, teď jsem ji sebral. Nakonec všechny ty zásoby, co mám, redstoneu, železa, tak budou ještě málo. Jakože teď kvůli těm kolím to jo. To už je jasný teď. Ježiši Maria. Zásoby redstoneu teda nevím, ty asi budou stačit, nebo ruditu. Ale železa rozhodně ne. Tak. Haha. Teď se ukáž. Vozejk, dej ho sem. Hele, mám ještě normální kole. Že se můžu dát. Tak sem rovnou můžu dát ještě jednu tuhle. A rovnou ji napojím. Tak. A rovnou se odsaď rozjedu. Tak. Hle. Najím se na to jabka. A jedu. A. To vyšlo. Oušejná. To prase se rozhodlo dezertovat, to je jasné. Ovce taky. Tam ta oholená ovec. Ovce. Taky. Prostě. Co tady s tím? A to tady zruším. Oni tady kempujou kvůli tomu. Se vraťte domů. Ale to tady srovnám, ať na vás vidím. Hele, kůň už vylez. Jen co jsem to skolil, ještě se mi vrátí prase, ne? Jen co jsem skolil můj maják. Ovce z toho má hroznou radost. A nevím, co to mělo znamenat. Všichni radujou najednou? To je nějaký šílený ostrov tohleto? Když všichni plavou pryč a pak se tady všichni skáčou radostí? To je divný. Radši tady mám takový větší přístav trochu. Aby mi vozejk nespadl vody. Až s ním tady přijedu vždycky. No, to by mohlo být. Tak. Potřebuji další koleje. A vozy, které můžu nechat. Tohle taky můžu už zrušit. Level 23. 64 železa. A hele, pak už budu docela na mizině se železem. Aha. Kdybych to už měl tak nějak trochu srovnat, abych věděl, kde co hledat. Tak, mám klacky, 10 klacků, to je asi málo. To bude stačit. Takže takhle. A železa. Tak. Polovinu sem, to jsem tam nemusel odspát tamto. Tak.
můžu jít. Samozřejmě bordel taky, takže žrádlo, tohle budu potřebovat, písek ne. Aspoň můžu nějak srovnat tohle sebe, když už. Takhle vyměnit. Proč se musím dva pruty, to by mě zajímalo. Tak, tady se teďka vysekám. Si dám tyhle. No to nemá místo, dobře. Tady dám do prostředka jenom jednu, asi. No, někam sem. Tak, tady dám třeba sem. Doufám, že jsou tam nějaký skály, já už nevím přesně, jak to tam vypadá, no tamhle tam, jestli je tam, jestli je to ten s tou obrovskou výškou, ten ostrov, jak jsem tam zapaloval zapalovačem, možná jo, to bude on. Tak tam by se snad nějaký prase dalo chytit. Šutry nemám, že jo? No jo. Tak když už jsem tady, tak tady dám jednu blíž, no. Tak. Tak. No to se pak snad srovná. Samozřejmě, že špatně. Mňamy. Tady, tamhle jednu, pak tam prdnu normální, všechno, nebo ještě tamhle. Těch normálních moc nebude, no. Hele, kam jdeš? No, dost tak málo jich nemám. Bych mohl jet aspoň tím vozejkem a klást to rovnou před sebe. To by bylo něco. No to bych mohl vyzkoušet. No to nepůjde. To sotva stíhá takhle. Takže i kdyby to šlo, tak to nepůjde. Už jsem se lek. Jsem chtěl vyzkoušet kladení kolejí. A to stejně vyzkouším až tam někde, kde nemám ty poháněný. Tak, vemu si tady těch málo, co mám. Pak si vemu těch, co mám hodně. Vozejk jsem si mohl vzít sebou, že jo, abych tady nemusel běhat jak lama. Potom zpátky. Tak a další, a oni mi dokonce nevídou šutry. Tak. Bude chtít nějaký jídlo za chvíli. Endermeni nechoděj. Co je tohle? Psa. Hrozná drzost.
mnou už vidím vozejk. Nasednu a jedu. No, cestou určitě něco potkám, anebo to potkám až doma. Tak to sejmu, budu mít 30. level a zjistím, že si nemůžu enchantovat enchantovanou věc, což nemůžu určitě. Takže budu hledat diamanty. Nic tady není. Muset zkosit, to mi tady zbytečně překáží. Dejte mi sekeru. Akorát, že to určitě nebudu těžit celý. Zbytečně zdržuje tady ty větve. Ale použiju moji osvědčenou taktiku. Zapalovač. Tím se to vytěží raz, dva. Metelí. No ale důležitější než dřevo je teďka momentálně levelování, takže já jdu za skeletonem. Co? Jsem ho překvapil, že ani nevěděl. Si budeš dovolovat. Level 25, to bychom měli. Ale jsou nějaký pavouci, tak ty zkrouhnu. Creeper na střeše, to bych měl nějak ošetřit. Co to bylo? To nebyl on, to byl jiný. Já mám nula. Jdi do háje. Tam ne! Proč jsem tady ještě neupravil silnici? Schovat. No, jsem nažraný. Ah. Jak to, že mě odstřelil? Kde jsi tam vzal? Schovám pruty. A tenhle prut si nechám zatím. Kosti. Co sem ještě můžu hodit? Skoro nic. Sem můžu hodit kosti. Tyhle ty vlákna tady nejsou, tady taky. To znamená, že mám všechny já. Střelný prach, ten hodím sem. Tohle se hodí v oka. To je asi všechno, 53 uhlí, to je dost. To nebudu potřebovat ani. 27. Takže teď se to bere jenom pravým. No, nic. Tak. Mám ještě něco zbytečného? Určitě jo. Třeba dřeva. Když mám prkna. Tak a potřebuji si vzít... Šutry. To by mělo stačit. Ale pro jistotu, tak. Tak už jsem zase živej. Co se to tady dělo? Někdo mě nějakým nějakým záhadným způsobem mě odstřelil ze spoda nahoru. No hele, creeper mi našel železo. To se hodí. Dejte mi další level.
zomba. Pět už se rozednívá, tamhle creeper rychle někoho zabít, ještě creeper přežije, ale 26, jo, je to dobrý. Tamhle skelča. Je zase na kraji, že jo, samozřejmě. Aby mi všechno spadlo do vody. Všechno. Konečně můžu vyházet tady ten bordel. A tenhle. Ty. Dobrý. K tohle si vemu. Uhlí si taky vemu. Když jsem spadnu, tak už nevylezu. Creeper mi spadne na záda. No. Tak a můžu pokračovat. Kolik mám těch 25 kolejí, to mi nevydrží. Jo, ještě tady to jsem chtěl dořešit. Už nedošáhnu. Tohle, tohle. Bych to mohl vzít sice ze zhora, ale je zbytečně moc práce, když ani tolik nepotřebuju, že to nesekám kvůli tomu, že bych potřeboval dřevo, ale spíš, že je tady. Co to? Bych potřeboval kočku do prčic. Mě voholil nějaký pochodně tady. Naštěstí mi nevoholil nic dalšího. No. Kde je ten čistič? Chci domů, vlna, kde se tam vzala, tohle, můžu dát vypálit další železo, uklidím stromy, takhle. tak, to by mohlo stačit. No, to je krása. Na co bych se... Moment! Mě chytla střecha! Co mám dělat? Moje střecha! Uhasit. Jak se to hasí? Cípni! Ježišmarja. To je tak, když někdo má dřevěnou střechu. Co teď? To musím opravit. To musím taky skopat. Naštěstí mám ještě něco na opravu. Tak. Línu. Tak, budou stačit tyhle. Oni mi nevídou.
No, aspoň mám speciální design. Ty creepsy. Jak mám ale sem sehnat kočku? Když za celou dobu, co jsem jezdil všude na lodi okolo, jsem nenašel ani jednu džungli. To teda opravdu nevím, no. A teď, když sem budu chtít dát tohle, tak to nejde. To je dobrý teda. Možná, kdyby to bylo na 100% opravený, to by to šlo. To nevím. To ještě budu se někde zjistit. Nechci... Šutry chci a jdu. No. Abych mohl ten ostrov celý skopat a potopit ho. Někdo to asi nesednu, nejdřív to musím sundat. Tak. Pak zkusím stavět koleje za jízdy, ale to nebude stíhat. Ale jinak by to bylo zajímavý. Protože by to byla nějaká jeskyně. Kdo ví, co to může být? To bude nějaký vzduch pod vodou, ne? Ještě. Asi tak. A teď jsem. Už mám zase hlad. Kdybych nedělal blbosti a jenom stavěl, tak se nic nemůže stát. Skoro. Tak. 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nestačí to. Zákon schválnosti. No, ale zbyly mi dva staky, takže je to v pohodě. A jsem nad úrovní. No. Ha, tamhle odsaď se bude lítat s prasetem. Jedna báseň. Tak a teď jsem chtěl zkusit takhle a vozejk si dám vozejk si sem dám, nejezdí. Musím dát zlatý kolej, aby se to zabrzdilo. Tak dám sem vozejk.
Sednu si do něj a jedu. Ale, ono to funguje. Tak to je dobrý. Proč takhle lidi nedělají? To je divný. Takže já si nejdřív tady rozházím tyhle ty napájený. To jsem asi zbytečně. Co to bylo? Blízko. Uf. Tak, rovnou se najím. Tady bych dal další. Takhle. A to už další nemám, jo, teď když mi to tak začalo jít hezky. Je, ale mohl bych nějaký ještě vyrobit. Tady mám bednu. Tady bych mohl i najít nějakého endermana, ale to bych chtěl nějaký planiny spíš. Mám je hezky vidět. Takže takhle nějak to udělám. Potom tohle, jo. No, 32, no. Mi stačit nebude. Akorát, že oni to nedělají asi proto, že jakmile se rozjedou tady ty rychlí, tak to nebude stíhat. Což se zjistí právě teď. To by se muselo dělat jinak. Což je škoda. No, nevadí, no. Co to je? Vynechávání. To mi došlo. No, nevadí. Takže já se zatím vracet nemusím teoreticky. Proč bych se vracel? Jo, pro ten prut. A pro sedlo. Takže já se vrátit musím. Není tady třeba železo? Není. To je škoda. No, taky bych mohl zajít do nějaký, něco tady pozabíjet. Já si zajdu. To prase chci uskutečnit. Doufám, že tady na těch horách nějaký prase bude. No hele, to už mi chybí jenom málo kolejí. Nestačilo by mi tohle. To by mi možná stačilo. To zkusím. Takhle. Kde to je? Tady. Tak. 16. Bych tam mohl dát ty napájený. Že zase ty bez, no, s napájením, no. To mi nevadilo. No, asi to tak udělám. Tak. Teď se dám mozaik a jedem. Tak doma si vemu prut na prase. Co ještě?
všechno. Co tady mám? Čekám, abych viděl, kdyby se dělo něco nepřístojného. Teď já prut na prase mám. Tak aspoň tam můžu zaházet, co nepotřebuju. Uvidíme. No, bez toho stromu to vypadá jinak. Skoro jsem to ani nepoznal. Žádný vybuchování. Bych vám taky radil. Tak. Takže co tady zahodím? Tohle. Kosti. Tohle. Šutry. Písek. Šutry. Hlínu si sebou vemu. Postel mám. Nějaký dřevo taky chci. Železo. Jo, to by se určitě hodilo trošku. Maso to nechci, no a to stejně budu sbírat, takže to si neušetřím nic. Co tady? Kýbl bych si mohl vzít jeden, kdybych náhodou šel do podzemí. A to je asi všechno železa, nějaký trochu víc železa bych si mohl vzít. Tak. A to je asi všechno. Jestli zase zjistím, že něco nemám. A jo, ještě tady vyhodím ty koleje, ty už nechci tyhle poháněný koleje. Meč, ten nepotřebuju. Nějaký jídlo ještě. To je asi všechno. Ještě to tady trošku pokosím, když už jsem tady. Ježíš, on se to může znovu zasazovat takhle nahoru. Co to má za smysl? Zomba. Jak to, že z ní pořád lítají hvězdičky? To asi, že to je to enchantovaný. A ne jenom, když skáču. Asi jo. Je, malý zombata. Tak, dělej. Tak, toho creepera nechci nalákat. Tak. Tyhle ty sazenice, já nevím, to asi zahodím, co s tím, to ani nebudu skladovat. No. Jo, švim, sedlo potřebuju. Tak a můžu jít. Ale tobě ta díra nestačila. Nechte toho, nebo se naštvu. Nestřel to náhodou do zad. To už se nedovíme. Tady někdo šmajdá. Jsem ho zabil do palce u nohy. Aha. Creeper se koupé. On mi odbouch ovci. To je párchant. Tam je skleťák, tam nejdu. Že stejně... dobře, tak já ho zabiju. A sakra. Snad to nebude moje smrt. Zatím to moc dobře nevypadá.
Málo srdíček, ale já to přežiju. Pavouk. Už to zase tak dobře nevypadá. Nechte mě. Nechte mě. Uf. 28 levelů, to by nebylo dobrý. Kdybych umřel. Tohle jsem viděl. Nechci, nechci. Nechci. Jo, dobrý. A proč tady mám tohle, když to taky nechci, tak. Tak všechno ostatní asi nechci tohle. Teď už všechno chci. Mhm. Tak. Kde to udělal zase tu díru? Tady. Nic nenašel. Tak a teďka si zajedu pro prase vesele. Skočím s ním. Nežere. Zčuchá k nohom. Ta náhražka, ta záplata tam nevypadá dobře. Jedem. Už tam dotlač se. No, konečně. Sakra, to je dálka. Odplavala. Nebo to je prase. Tak, tam přistanu. Vyšplhám nahoru, vemu první prase, co najdu. A hurá dolů. Takový pocit, že bude problém s tím, že najdu prase. To mě zajímalo, jak dlouhý tyhle koleje zatím mám. To bude takových, když jsem říkal předtím 200, tak to bude takových 400 kostiček. Ještě budu muset přejet tuhle horu, ne? Tak, tady nic není, to už vím. A jdu. Ne, nebudu běhat. No, tam je ta hezká plošinka na rozeběhnutí se. Láva. To není dobrý. Až uvidím červenou kytku, jak si musím vzít, chybí mi u dveří. Zvířata. Nic tady není. Objevte se. Slepice, no dobrý. Ale já potřebuju prasáky. Doufám, že to tady zase nebude jak po vymření. No tak sakra. Nahoru, nahoru, nahoru. Žlutý kytky. Ale aby tady byl Enderman nebo prase, to ne? Já se nemůžu... No jo, ale když skočím z velký vejšky s prasetem, nezabiju se. To nikdo neví. A tady jsem řádil. Takže potkal jsem jednu slepici. To bylo asi tak všechno. Tak to není dobrý. O bože. Chci tady bloudit teďka. Já potřebuju ještě dva levely. A to se mohu počkat doma.
na nic, ty levely. Když nemám diamanty. To je mi na nic. Tady nic nežije. Tady žije jedna slepice. Se tady nedá pořádně chodit. Tak, tady musím opravit. Měl jsem si vzít zapalovač, hned by to šlo líp. Ale prase nikde. Ještě se podívám tady z té strany, tady by měla být. Nebo neměla být to božina. Na poušti asi prasata nebudou, a když jsou tady ovce, tak co by nebyly, že jo? Nahoru, nahoru, tam se podívám. Tady je za ostrůvek. Puste mě sem. Nic, nic, nic. No, tady asi taky nic, co je tamhle to za díru. Není to nějaký vstup někam náhodou. To by byla hodně velká náhoda. Pěkný ostrůvek. Tam bych mohl začít kopat. Tam bude určitě něco zajímavého. Co jsem tady viděl? Dýně. Jako na schvál tady prase prostě nebude, ale aspoň kytka je tady. Tak. No já budu potřebovat najít diamanty. To znamená, že já teďka hledám prase, nebo dokonce já bych se s tím prasetem i teďka bál skočit dolů. Co když mě to zabije? Já, hele. Jeskyně? Jo. Jdu tam. Zombo, jsi nějaký spitomělej. Si to tady osvítím, abych věděl. Co to je za divnou bahnitou jeskyni? No, tohle si vemu. Jenom jedno, jo. Na to nejsem zvyklý. Slepici slyším. Ježišmarja, zase ta voda. Tak onem jsem na břeh. Tak. Tady to uhasit. Uhasil jsem vodu a je tady další. Ježiš, co je to tady zase za komplex. Jsem to nestihl ještě ani rozkopat a už se tady nevyznám. Tak jdu sem. To bude slepý. To je jasný. Tak a tady vpravo, jo, tady nahoru se ještě podívám, to bude nějaký slepý. No jo. Takže zase do vody. Moment. Ještě se takhle trošku vrátím. Já to věděl. Takhle ucpu. Tak. Tam se vrátím potom.
zkušenosti se hodějí, uhlí taky. Takže si to tady vyžeru. Navíc můžu narazit na něco. Zase provokující slepice. Ale já bych tam ale hrát, radši házel ty šutry. Mám jenom 7. Jsem jich fakt nakopal teďka jenom 7. Jo. 8. Tak vem si ten krumpáč, tak. Tam nechci, tam nechci. Tak. Sem chci. A to vede se někam nahoru. Na vzduch. Tak já tam vyjedu. A ucpu to, protože mě to tady brzdí. Ale zároveň se podívám, kde jsem to vjel. Vede to někam? Nevede. Když se taky teda osvítím. Tak zajedu zase dolů. Venku začíná být tma. Teďka buď půjdu sem, anebo sem. Tohle vede někam dolů. Tohle vede někam rovně. Tak, tady jsem ještě někde něco zahlíd. To se mi to zdálo. Ta slepice furt provokuje. Aha, takže tohle je slepý. Co je tohleto? To je normální nic. Řekl bych, že to je normální nic, ale... Jo, je to normální nic. Aspoň to tak vypadá. Takže to střihnu tímhle směrem. Creepák. Klidně si vybouchni, mě to nevadí. Tady to si vemu. Tohle si taky vemu. A hele, copak jsem to našel. Tady se tma. Co to je? Takový nějaký celý divný. Tam to vede ven. Mhm. Tak si to tady osvítím, že jsem tady byl. Trošku to tady vyčistím. Já bych radši dolů k diamantům. Taky. Tak. 29 level. A za chvíli bude 30. To právě teď. Tak teď. Železo tady ještě pokračuje. Aha, já proč to tak blbě vidím a já tady nemám světlo. No, to by stačilo. Ježišmarja. Tak. Tady bych to mohl trošku zkoumnout, zjistím, že tady nic není. Takže to vemu asi zpátky.
vypadalo jako uhlí, ale stejně by mi to bylo jedno. Tak a já pokračuju dolů. To je správný směr. Jenom dvě uhlí, tak se mi to líbí. Tohle je nějaký moc široký. Co to bylo? Hle, já tam vidím. Tady si dám tu, abych, když nic nenajdu, tak se tam pak takhle podívám a prokopu se tam. Tady zase 10 cest. Tohle si rozhodně vykopu, ale ty příšery nějak nechodí, ale mě to asi tolik nevadí. No. Už asi budu mít toho uhlí zase dost, bych řekl. To je trošku já takhle, já už vím, proč mám těch šutrů málo, protože já kupuji jenom uhlí a železo. Hlavně bych si měl poznačit nějak cestu nahoru, to asi tady najdu vždycky. No, to asi jo. Tak. Sakra. To je trochu spletitý tady. Vede to ještě někam? Kudy mám jít? Tady jsem nebyl, tamhle jsem nebyl. Tam jsou další dvě chodby, vemu to nejdřív sem, to vede nahoru, to bude brzo pryč. Slepý nebo na povrchu. Že by to byl povrch, to se zrovna říct nedá. Kde to jsem? Tam asi nepolezu. Diamanty nebudou. Ani nic jiného. Tam bude jenom smrt. Tam radši nejdu. Kolik mám uhlí? No jo, dost. Tak, takže to by bylo tohle. Pak jsem mohl jít ještě sem. Taky nikam nevede. Ale ještě bych si mohl tady vykopnout tohle uhlí. Protože bych na něco mohl narazit. Je, ale já jsem narazil zase na hromadu uhlí. Laura. To je ale voda ven asi, že? To je voda ven. Tady klidně můžu nechat. Tak a teď můžu pokračovat dál. Tady jsem viděl ten kas někde, ten už se samozřejmě neukazuje, takže už tam dolů nevidím. Bylo to tímhle směrem, že jo? Jo. No, to nevadí. No a teď pokud doleva, tamhle, anebo sem. Takže já to vemu doleva. Tohle chci. I nahoru to nikam nevede. Sem to vypadá, že to taky nikam nevede. Tak, tohle si vemu. Takže teď sem nahoru. To je takový přestupný
brubník a jedu zase dolů. Musím si přehodit nový pochodně a rovnou se najím. No sakra, to je sešup. Sakra, ucpi to. Ne, já jsem nechtěl jet s tím dolů. No tak. To radši takhle se skáču. Než aby mě to svezlo někam, kam nechci. Třeba tamhle k tomu creeperovi. Tak pojď. Hlavně mi neříkejte, že to vede zase nahoru. Se to vede dolů. Vejška. 20. Tohle je nějaká rovná díra. Muset nějak seschodovat. Nelíbí. Což takhle ještě obejdu. No, to už je lepší. A takhle. A sem. A teď jsem v jaký vejšce? Diamantový vejšce. No, taková hezká díra. Taková malá místnostka na prd. Kam nevede. Takový škody, tak ještě si tady vykopu jedno uhlí aspoň. Takže zase zpátky. Teďka musí přijít na řadu lopata. Tak a jdu zase dolů, potom nahoru. Tam dolů. Nějaký komplikovaný tohleto. Tudy jsem šel, jo. Tady byla ta voda. No, už tam budu. Tak. Tak, a můžu pokračovat dál sem. Ono to nikam nevede. Ať je tady nějaká díra další, ať to vede dál. To je škody. Kolik mám uhlí? Přesně 2 staky.
Takže pokud se nemýlím, tak tady už to nikam jinam nevede. Takže se můžu zase vrátit. To je škoda, vypadalo to tak nadějně. A hele, prší. Konečně změna. Tohle. Tam jsem byl, to nikam nevedlo, tam nahoře taky ne. No, aspoň zase další prozkoumaná. Jo, a tady jsem ještě nebyl. A to nikam nepovede. Železo. Tak. Se rozcestí. Tady to bude slepý. A sakra. To moc slepě nevypadá. Se nejdřív podívám na tu druhou stranu. Vypadá, že to někam vede. Tady se svítí lávou. Hele. No za chvíli mi bouchne krumpáč, to je škoda. Co takhle ucpu? Zmizni. Tak. Je, samý železo, železo, zase už to začíná. Ale jako můj krumpáč končí. No. Poslední sada loučí. Jo, a je to slepý. Dobrý, takže už mám jenom jednu cestu. A to je tudy. Mám takový dojem. A já se tam nechci zabít. Takovýhle sešupy dolů se mi moc nelíbějí. Se pak nedostanu zpátky. Tady si dám dvě louče, abych věděl. Jo. Tak a teď půjdu kam. Tady jsou tři cesty. Půjdu sem. Mi neříkej, že je to zase cesta kolem dokola. Samozřejmě, že je. Tak tu zazdím rovnou, nebo se tady budu se motat. Zazdím ji nějakým takovýmhle stylem, aby mi to bylo jasný. Zazdím ji i tady. Tak. Že tam vůbec nebudu líst. Tamhle tudy jsem přišel. Můžu jít dolů nebo sem, takže já půjdu sem. A tady můžu jít nahoru. Kam vede tohle? Tohle vede nikam. Takže tady musím jít nahoru. Dejte to sem. Železo, všude samý železo. Takhle si tam vylezu. Zežeru to. A zacpu. Kousek železa.
A to vypadá, že to bude slepý. Je to slepý. Tak, takže teďka už zbývá. Abych si taky mohl zazdít. A když zazdím tohle, to radši zazdím. Tak. Poslední cesta. Kde jsem? 40. Jsem vysoko. A tady zase vůbec nejsou nepřátelé. Že tady pípá ten netopér. Kam pak to asi vede? Nikam. Takže tady po tom rantlu nahoru ne. Můžu jít ještě tudy. To je zase kruhová místnost. Kruháč. A tím jsem skončil. Ještě můžu jenom sem, takže tady to zazdím. Tak a teď se vydám jediným možným směrem. A to dolů. Takhle trošku připravím, abych mohl pak lehce nahoru. Netopír mě tam navádí. Ale železo si tady nechám jako stupínek, anebo ne. Tak. Ten netopír mě vede k diamantům, to je jasný. Cípni. Jestli tam ty diamanty nebudou, tak ho vážně zabiju. Teď jsem skočil. Teď tady není vůbec nic. Nejenom, že tady nejsou diamanty. Kromě teda železa. Což je normální. No nic, nikdy nevěř netopírům. Řekl jsem, že tě zabiju, tak sem pojď. Pojď sem. Kde mám ten meč? Tak. No jo. Takže tím pádem je asi celá jeskyně prozkoumaná a mám z ní akorát tunu železa. Přesně důvod ten skokánek blbě, tak dobrý. Takhle ne. Takhle taky ne. Zabedněno. Zabedněno, zabedněno. Tamhle musím nahoru. Takže to je. Všechno. Hezká jeskyně, ale nic mi nedala, co jsem potřeboval. Což znamená diamanty. Aspoň naději, kdybych tam měl, ale to ne. Přátelé tady nejsou, nic tady není. To je creeper nebo? Je to creeper. Tam mokne. Já se tady ještě trošku projdu.
to je po tom obvodu. Tam svítí láva. Ale provokující slepice. A ti dám. Další. A další. Prase mi nechcete dát. Já ho vlastně skoro ani radši nechci. Bych skočil, zabil se a na tom je ocenění na prd. Když ztratím 31 levelů, abych potřeboval spíš diamanty. Nevypadá špatně ten déšť. Prase! Co to tady svítí? Tady něco svítí? Svítí ty stromy, nebo co? Ale prase. Zkusíme to. Ne, zombové. Já nejdřív sejmu zombi. Tak pojďte, pane morem. Do šišky hezky. Určitě úplně jedno, kam ho sekám. Zkušenosti si poberu. Tak. Prase, pojď sem. Hele, na. Tak, pak si vemu tohle. On mi ho zabil. Ještě, že z něj vypadlo to sedlo. Creeper blbej. Moje prase. Dvě báby dvě. A dva creepři, sakra. Začíná to být nebezpečný. No, to je pěkný, jo. A kde mám vzít další prase? Ale já tady zničím tady tohle, jestli to zhasne schválně. To je prostě baglí světlo, jak to hořelo. Tak asi to světlo od toho ohně tady někde zaseklý. Haló, prase, aha, další prase, hurá. Vítej, creeper. Ale prase, honem. Takhle to uděláme, jo. Pak si mu do ruky tohle, sednu si na tebe a jedem. Někam tamhle nahoru. Creepři. Pořádně to roztachti. Druhou světelnou rychlost, dělej. Nic tě nezastaví, jeď, ale tamhle to vajíčko, ale to s tím se nebudu zdržovat. Jsem rád, že souhlasí prase, chrochtlo. Na důkaz souhlasu, tady někam vylezeme úplně nahoru a pak skočíme dolů. Jestli chcípnu. Huja! No, chcíplo prase. Co to má být? Ono pode mnou chcíplo. Tak prase pode mnou chcípne a já stejně nic nedostanu, žádný ocenění. Třeba to nebralo jako skálu, ale blbost, ne? Že by to bylo tak vymakaný, že bych musel být na skále přímo? To je ptákovina. Jeu! Pryč. Ale taky, abych se dostal někdy zpátky.
Za prvý se najím. Za druhý se dostanu. A tady je to furt vohořelý, takže to vím, že je tady někde. Takže jsem tady byl. A tamhle je creeper. Bych opravdu nerad chcípnul. To je nějaký creepřiště tady, nebo co? Tak. Tamhle něco je? A nebo to? Ne. Něco tam je. No ještě půjdu chvíli kolem břehu. Ještě vidět, že jsem tady byl, tak když půjdu po břehu, tak se snad zase najdu ty svoje koleje. Co říkají souřadnice? 500 a minus 600. Já bych chtěl najít něco. Zimu třeba, kterou nemám rád. Nebo něco prostě jinýho, než tady břízy pořád. Nebo jeskyni, aspoň tamhle něco vidím, ale bude na prd. To už vím teď. Tady. No, to ještě víc než na prd. Takhle po kraji. Šel jsem tudy náhodou. Ne, nešel. Ale až tudy půjdu příště, tak už budu vědět, že jsem tudy šel. Musím zapadnout trochu dovnitř. No, domů najdu cestu vždycky. Jako jsem ji našel předtím, tak ji najdu taky. Takže můžu veselé se vydat kamkoliv. Takže já se tam jdu vydat. A hele. Tam jdu. Kráva. Kráva, kráva. Ovce. Že bych se tam splavil. Tentokrát se tam splavím. Sakra. Jo, někam to vede. Lehci, světlo. Opatrně. Kam jsem se to zase dostal? Jo, vede to někam, tak je to dobrý. To už asi to železo ani těžit nebudu. Zatím. Já bych potřeboval spíš ty diamanty. No, tak já se teda podívám tady úplně dolů. Ještě, že byl ze začátku zmatený. Se podívám dolů a hned to vede nahoru. No, to je zákon schválnosti tohle. Kostivec! Parchant jeden. Dělá. No, vemu to. Moment. Tamhle jsem byl, jo. Asi propojený, to je nějaká ta chodba, kterou jsem nechtěl jít. Dobře.
Takže nahoru nechci, já chci dolů, takže půjdu doleva. No, sice jsem předtím říkal, že ty nepřátelé jaksi tady nejsou, ale slyším chrochtat zombů, ale že bych zrovna jásal, když tady teď jsou, se říct nedá. Chtěl jsem se na něco podívat, ale na co? Jo, tady na to, no, že už mi dochází brnění, to je blbý. Musím si vyrobit pec a vyrobit si nový brnění. Tak. Teď si vyrobím pec. Štěrk nechci. Pec, do ní dám uhlí, do... Počkat. Možná ani nemusím. Lava mi chyběla. Nohy. Jo, ale mi za chvíli budou chybět všechno. Takže to tam stejně můžu dát vypálit, než se vrátím. Železo, takhle. A to můžu dát vlastně víc. A jo, ještě jsem chtěl vyrobit nohy. Tak. Tak. 9, to mi vyjde na něco. 3, 6. Jo, to mi vyjde. To mi vyjde třeba. A to bych asi neměl všechno vyplejtvat. Takhle to vyměním, tohle zahodím. A ještě už se tady něco upeklo, to znamená 6, já potřebuji 3, 6, 7. Takhle. Jo. To dám sem, tohle zahodím. Tak, už je to dobrý. Teď si mu ještě nějaký to vypálený železo. Ještě jedno, abych měl když tak na nový krumpáč, kdyby se mi tenhle rozbil. Tak a zatím můžu pokračovat. Tohle jsem chtěl. Slyším zombu. Co to má být? Tak tam to nikam nevede, jo? Mi chcete říct. Tam podívám ještě jednou. Jsou 3 cesty. Jedna spojená s tou druhou. Tamhle to někam vede. Tohle to vede sem a tam to vede zase zpátky. Takže já to vemu ještě tudy. Propojený cesty nemám rád. Tady to nevede nikam. Cože? Zomba? Jdu za zombou. Něco tam je. Možná. Tady je. Ale ten zombík je někde jinde. Já
si to tady zkusím pročistit. Daleko. Ale asi jdu dobře. Teď už je blízko. Otázka kde? Je někde za mnou už? Slyším v hlavě. Přede mnou nebo kde? Ha! Nechci, aby mi skočil na hlavu. Ale asi mi tam skočí. Sakra. Tady mám udělat nějaký schody. Kde jste? Jestli vylezu někde do mý místnosti, do mý jeskyně, jestli to tam bude, jestli to tam povede, že bych se sem stejně dostal, tak mě to naštve. A asi že jo. Ne, to svítí. Jo. No nic. Takže takhle zpátky. Ještě sem jsem se nepodíval. A hele. Zombiárnický objevovač. A mě došli. Tu myslím mám, jmenovka. Chleba. Kýble se můžou hodit. Zahodit je můžu vždycky. Je tady. Zlatý brnění pro koně, kýbl. Železa, jmenovka, sedlo. No. Tohle bych asi nějak mohl využít, jak bych to ale... Stejně daleko, no daleko to zase není tolik. Jsou ty souřadnice... 500 a 400. Co když se to takhle vyfotím pro jistotu, kdybych náhodou někdy se sem chtěl vrátit. A hlavně teďka chci udělat jednu věc a to je tohle. Udělám z toho prkna. Z toho udělám... klacky, protože mi to tady bude překážet zbytečně, když to je 50 barev dřev. A to je asi všechno. Takže já můžu jít dál. Nemůžu, protože chci udělat ještě tohle. Tak, tak, tak. Tohle už nikam nepovede. Tak a co teď? Tady jsem byl. Tudy jsem přišel nebo kudy jsem přišel? Mě to tak vyděsilo, že vůbec nevím. Ale zomba. Když jsem se prokopal někam, ale tak tamhle jsem nebyl, tak tam jdu. No jenže já bych potřeboval taky najít ještě tu... tu pec. Tu budu muset najít.
protože nechat tam jako stak vypáleného železa, to se jen tak nedělá. Jasně. Taky slepý. Tak, takže teďka si vyberu to železo a jdu asi zpátky, nebo kam jinam bych to měl zalomit. Teď jsem přece kopal toho zombíka, až jsem našel tu cestu, která vedla tam, kde jsem byl. Co tam dělá? Tak tohle vede určitě do kola. Jo, to vede do kola a k tomuhle. Ještě 10. Ale na to se asi vykdáknu. Já mám moc uhlí. Šutry ty nepotřebuju. Tak. Tady můžu nechat. Zombo. Tě sejmu. Ať máš nějakou radost z toho života. Tak a půjdu domů. A nevím, jestli to tímhle směrem teda domů. Půjdu ven, jo. No, to bude těžší. Musím vyplavat. A potřeboval nějakou jeskyni pořádnou, kde budou samý diamanty všude. Zatím mám jeskyně samý, kde jsou samý železa, samý uhlí, to je sice dobrý, ale třeba bych nějakou jakou tu prostornou s lávovýma jezerama. Tak, tady vesele vyjedu nahoru. Ještě veselejš. Moment. Ještě veselejš si to tady označím, že jsem tady byl. Takhle. No, teď se půjdu ještě projít. A jestli se vůbec někam doprojdu. Bych řekl, že docela bych chtěl přeplavat na nějaký jiný ostrov. Jenže prase zklamalo. Co znamená ta muzika vždycky, když někde zahraje? Neznamená to, že je tam... Že je tam to, jeskyně? Nebo v jeskyni něco? Třeba, že tam jsou diamanty? Tady zahrála muzika. Ale když jsem jel na lodi, tak nikdy nezahrála. Já nemám lopatu. To je otázka. Když teď začal kopat, bych to třeba zjistil. Musím to trošku tady prokopnout a uvidíme. Jeskyně. Ale o ničem.
můj krumpáč už nevydrží, se mi zdá. Ten už je na pokraji zničení. Pak budu mít jenom železný zase. Já s těma diamantama mám potíž docela. A je to tady. No, takže... To znamená, že já takhle vylezu. A ještě se podívám tamhle za ten roh, no. Bez krumpáče. To znamená, že budu muset vyrobit. Chtěl najít nějaký planiny, kde by byly endermeni. To jim nic není. Já musím odjet někam, že bych si udělal loď. Zase. Ale tentokrát nejel podle břehu, ale furt dál. Co tady v tom nekonečném lese najdu nic? No. Asi tady takhle zůstanu a budu přemýšlet do příště. O co je tamhle to? Tam je taky nějaký ostrov. Ale malej. No, uvidím.